Vhled na měsíc listopad. Milí přátelé, přináším vám vhled do listopadových energií. Je zde výzva, abychom byli v tomto měsíci odvážní, abychom nepodléhali strachu a zbytečně se tak neblokovali v našem projevu. Je dobré být více v nadhledu, nestresovat se a věřit sami sobě. Někdy vše nemusí jít hladce nebo tak, jak bychom si přáli, ale je potřeba se hned nevzdávat a mít odvahu a nepodléhat negativním energiím. V tomto měsíci vnímám, že na nás budou doléhat okolní vlivy, a to spíše negativním způsobem, proto zůstaňte co nejvíce ve svém středu a zachovávejte si pozitivní náladu. Nenechte se vtáhnout do nižších vibrací. Může na nás dopadat stres, únava, někoho můžou potkat obtíže či zažívat vnitřní zápas. Podpořeny budou tvořivé energie, které budou popoháněny ohnivou silou a také silná intuice. Může docházet k dramatickým situacím, někdy i zbytečně. Snažte se neukvapovat ve svých jednáních a držte se správné míry. Masky postupně odpadávají a je vhodné být pravdivý k sobě i k druhým. V komunikaci je zapotřebí upřímnosti a je čas začít ctít své hodnoty a přesvědčení a žít v souladu s nimi. Jestliže existují věci, které je třeba říct, teď je ten správný čas to udělat. Jestliže žijete způsobem, který není v souladu s vizí člověka, jakým jste se sem přišli stát, je nyní čas na to, abyste k sobě byli upřímní. Když cítíte, že jste kvůli skrytým pravdám nebo projeveným citům zablokováni, nebo jste ve svých vztazích na mrtvém bodě, využijte této příležitosti a přiznejte to. Klíčem je pravda. Je potřeba vyjádřit to, co vám leží na srdci. Otevírá vnitřní bránu a nechává osvětlit světlem pravdy celou svou zkušenost. Zmatek se rozplývá. Cesta vpřed je otevřená a volná. V tomto měsíci můžeme zažít emocionální škálu projevů, je to emočně bohatý měsíc. Je potřeba přijmout emoce, které v nás jsou, a projevit energii svého srdce. Je na čase udělat kroky k dosažení emoční rovnováhy tím, že si budete pravidelně přiznávat, jaké jsou vaše pocity a dovolíte sami sobě najít si čas a prostor k tomu, abyste mohli své emoce prožít a vyjádřit, a to i různým emočním způsobem. Buďte za své emoce zodpovědní. Upřímné vyjádření emocí v nás může někdy vyvolat pocit zranitelnosti, ale v této zranitelnosti je schovaná velká síla. Přesuneme-li se až za mysl, vstoupíme do mocného pramene srdce, kde zázračné transformace, růst a vědomosti jen čekají na to, aby se mohly projevit. V tomto měsíci je potřeba dát vyniknout ženskému principu, ženské energii v celé její kráse, ve svých darech a také projevit svoji ženskost skrze city. Je potřeba se umět vyjádřit ze svých citů a dát tak pozornost, péči, laskavost, empatii i své dary a schopnosti sobě i druhým.
Dalším tématem je být ve své síle, spojení těla, mysli a duše a pomáhat tak lidstvu stoupat. Je potřeba si uvědomit, že v jednotě je síla a že my všichni jsme propojeni, stejně tak, jako všechny jednotlivé stránky života souvisí spolu. Nic není oddělené. Vesmír se dostává do nové fáze. Nelze se tomu vyhnout a jediné, co proto můžeme udělat, je rozhodnout se, zda tyto změny přivítáme nebo se jim budeme bránit. Sjednocením potenciálu svého těla, mysli a duše a zapojením skutečné moudrosti načerpané z životních zkušeností dosáhnete úplného přijetí, pochopení a lásky k životu. Zavřete vrátka za temnou minulostí a vykročte vpřed do světlejší budoucnosti, která se před námi otevírá. Andělský vzkaz. Tento měsíc je pod ochranou archanděla Uriela. Tento archanděl pracuje v rubínovém paprsku, který je tvořen purpurovou a zlatou barvou. Je to paprsek moudrosti a spirituality. Tento archanděl přináší vyrovnanost, lásku, klid a mír. Zároveň jste také vyzýváni, abyste tyto krásné vlastnosti šířili mezi ostatní. Spojení s archandělem Urielem vám pomůže najít jednotu s celým lidstvem. Jde o vysoký stav milosti, která vám přinese svobodu a radost. Představte si, že jste zahaleni do purpurového a zlatého pláště a požádejte Uriela, aby vám pomohl pozvednout vaše vědomí. Afirmace. V míru a vyrovnanosti nalézám jednotu se všemi bytostmi. Přeji všem přátelé klidný, odvážný a lehký měsíc listopad. S láskou, Lucie Lila.